Čechem. První host Petr Čech. Dobrý večer, Petře. Naposled jsme se viděli, to jste byl ještě v Chelsea, že jo? Ano, to je pravda. No, tak ono je to docela dlouho. Teď jste v Arsenalu, jak je to dlouho? Přes rok? Rok. Už je to druhá sezóna, no, takže přes rok. Přes rok. Já jsem koukal, to nebylo tak jednoduchý takhle přestoupit, že jo? Tak jednoduchý to nebylo, ale... Ale povedlo se to. Povedlo se. To lepší. My tady máme dokonce sestřih nějakých vašich top šancí, kterým jste zabránil, kde jste zabránil gólu. Ne, to je úžasný, ale... Je to úžasný, ale stejně, když se na to koukám, tam ten třetí gol teda nebyl váš, tam dal hlavičku nějaký spoluhráč, jsem si všiml. No, jste tam stál vedle, dokonce jste koukali jinam někam. Ale to si pamatujete, tu situaci? To si pamatuju, no. Ja, ale mně to stejně přijde, že to je klika hlavně, ne? To já jsem zrovna tak ten chtěl... balon letí, tak se tam... Já jsem, jako zrovna, chtěl říct, kolik se nashromáždí štěstí za jeden rok. Jako. Ne, tohle to... Tak tam dám nohu, jasný, co můžu, tam dám, že jo. Tak ono to tak je. A buď to odlítná, nebo když to tak, tak udělám na ně, že jsou blbci, že nebránili. Nebo začnu řvát na toho nejbližšího, podívej se, tak co děláš. Někteří to tak dělají, no. Ale tak já se snažím dělat tu moji práci a tak nějak pomoct tím ostatním, takže... Ne, to já vím, to já tak žertuju jenom, ale no, druhá pravda, že štěstí přeje úspěšným, to tak je, že jo. A vy máte taky výhodu, že jste dlouhej, že jo. Čili... A... Ono zase dlouhej jsem, ale jestli jste někdy viděl tu bránu naživo, tak viděl, no. By potřeboval ještě tak půl metru. No, já si dělám procházky. Já si dělám procházky od tyče k tyči, to mě se... Jdu se psem od tyče k tyči a domů. Ale si tam očuchá každou tu tyč a jde taky spokojený. Ale a vám třeba dělají nějaký testy takový, jak se na tom jako fyzicky? Dělají. Jo, jako měřej vás nějak? Měřit nás měřej, no. A ne, jako, ne velikostně, to... ale spíš jak jsme na tom, jakoby, co se týče... svalů a no, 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 to se a chtěl... a tuku jak to... a jak to měří, jak to měří? Tak my máme takovou mašinku, která vlastně skanuje ten celý, jo, to my celý máme... člověka od hlavy až k patě a pak ono to o tom ukáže. Nám to dělají taky, ale jenom když jsme nemocní tohleto, no. Ale ono vás to přejede. Ono to takhle hezky změří a ukáže jim to, kdo je jak tlustej, hubenej, kolik má svalů, nemá svalů a kde by co měl dělat. Tak to jste sám vynervovaný, ne, jak to tak. Dopadne? To je takový velký překvapení vždycky, no. Jo. Ale zatím dobrý, zatím dobrý. Hele, a dneska, když vylezete na hřiště Arsenalu, tak vás vítají srdečně už? Tak všichni vypadají, že ano. Jo. No tam se nedá předpokládat, že by ono se... Ono z té dálky mě jakoby blbě poznat, jestli mávají nebo jestli hrozejí. To ono, to je těžký. Jo, člověk, když se na to tak nekoncentruje, tak to přijme. No ne, tak já jsem si říkal, to musí být ze začátku docela vachrlatý. A zejména, když se hrálo proti Chelsea, že? Tak musím teda za sebe přiznat, že to jsou nejméně oblíbený zápasy pro mě. Vůbec. Protože jakoby, je to takový zvláštní. No. Ale musím říct, že teda ten letošní zápas jsem si užil tím, že jsme vyhráli. A už je to samozřejmě druhá sezóna, takže už to pro mě nebylo takový, jakoby, no, už byl čtvrtý zápas, takže jsem tak nějak jako věděl, jako co čekat. Řekněte mi jednu věc. To on někdo přijde a řekne, chtěli by tě v Arsenalu. No, takhle jednoho dne přišli a... No, ale přijde jako váš agent nebo kdo? No, tak přišel můj agent. A to on zavolá, že by se stavil, jo? Ne, tak ono to je jinak. Ono ve chvíli, kdy já jsem věděl, že už nehrajou tolik zápasů jako
Jo, že vás nestaví. Jako, že, tak, jako bych měl, no tak, tak jsem samozřejmě mu dal za úkol a říkám, OK, tak asi nastala ta správná doba, tak začni pomalu rozhazovat sítě. Lasa, sítě a snad se někdo chytil, no a on se chytil, a což bylo dobrý. No to jsme viděli, ale ne, ale jestli on teda přijde a řekne, tak jsem jednal s těma a chtěli by tyhle by měli zájem, ale jde o podmínky, jo, a tak. Tak já mu pošlu ty notičky dopředu mailem a on ví, nebo s ním pak mluvím a on ví, co má hledat. Jo. A co, co už jako nechci a co ještě, jakoby, ještě chci. Jo, takhle by si jako... Takže on to ví a aby nestrácel zbytečně čas, tak samozřejmě, když potom nenajde nic z toho, co já bych chtěl, tak samozřejmě musí tak přinést napíše, to, co zbylo. Tohle si, Péťo, nech. Takže to pak a já ti posílám vidět. Naopak, kdo by měl zájem. A to už potom záleží, jestli to člověk najde, vezme, anebo... Ako? Ale my jsme měli ten narzenál v těch, jakoby v těch, když to přišlo, tak to bylo takový v těch top. Docela dobrý, že takže jo? Jsme věděli, že to asi stojí za to, no. Že to stojí. Ale díváte se někdy na český fotbal, kromě teda toho, když jste hrál za reprezentaci, že jo? Tak myslím takhle, jestli se někdy podíváte? Dívám se, mám v iPodu aplikaci, která vlastně má všechny ty sestřihy ze všech těch zápasů. No sestřihy, no tak to takže jo. Většinou nestihnu, to ne, to živý, chce... živý zápasy většinou nestihnu. To musíte mít hodinu a půl toho utrpení právě. Na to nemám čas. Ale dívám se potom, dívám se na ty sestry, no, to je na, zajímavější. No tam to vypadá, že to je opravdu fotbal, ale jako... ta hodina a půl... A vy jste teda skončil teďko s reprezentací už, jo? A proč, jako? Tak nejsem nejmladší. Teď máte ty testy dobrý, jste říkal? Testy mám dobrý, ano, to mám, ale nevím, jak dlouho je budu mít. A je prostě pravda, že vlastně ta kvalifikace vždycky trvá 2 roky a v tom fotbale už ty testy můžou rychle spadnout, jo, během pár dnů. Takže já jsem nechtěl prostě nějakým způsobem začínat novou kvalifikaci a pak třeba v půlce zjistit, že by bylo lepší, kdybych už to nehrál. No a pak mě ještě... radši to utnul na začátku. Utnul na začátku. Ještě mě napadlo, ne, mě totiž napadlo, jestli v rámci Brexitu vás pak nevrátí do Česka. Tak ono se to může stát. že byste dohrál na Bohemce, jako. Já teda nevím, ale tady to publikum se směje, ale abych se tam nevracel sám, že jo. Podle mě ve stejné situaci jako já, takže nevím, čemu se směl. No tak znáte to. To je situace, kdy se můžete jenom smát. No, je to tak. Zatím. Zatím, no. No a nejednal s váma někdo o tom, nebo zatím se to neobjevilo? Zatím jako ne. To, no ne, já jsem viděl, že premiérka už řekla, že třeba evidovat ty, ty co pracují a jsou z ciziny nebo co a tak dále. Tak to si umím představit, jak nastoupí Arsenal a brankář tam není najednou. Já nevím, no, snad by se toho všimli. No, ne. Ještě bylo dobrý, kdyby se toho někdo všimnul, tak jo. Tak je to ještě dobrý. Ještě mě napadlo po tom Brexitu, je to vůbec dobrý jméno to Čech? Já myslím, že jo. No ne, se hned prozradí, že nejste odsud, jo. Tak oni, když byl to blbě napíšou, tak to třeba se to schová. Jak to vypadá do příští sezóny teďko? Jak se cítíte s Arsenálem, vyhrajete? Tak my doufáme, že vyhrajeme. Jo, to říkají tady ty kluby všechny. Všichni doufají, že vyhrajou a všichni se snaží, aby tomu tak bylo. No ale ty ostatní taky tak nějak to nechtějí jakoby dopustit. Tak nějak dopustit, no takže my budeme bojovat, no. A uvidíme, na co to bude stačit, ale myslím si, že jako šanci máme. To bych řekl taky, že máte. Petr Čech! Já mám pro vás dárek. To jste strašně hodnej. To klidně, jestli v tom budete chtít sekat zahradu, nebo moderovat, nebo jakkoliv, to už je na vás. Budete překvapené, já si to nechávám jako kapitál.
Až bude nejhůř, tak to půjde do dražby, no. Děkuju vám úctivě.